Ahoj, já vás zdravím. Dneska jsem se vydal na krátkou projížďku na kole do přírody zase po dlouhé době a sliboval jsem na stránkách Facebooku zahrádkářských, že jsem vyráběl hamaku, ne síťovou, ale látkovou. Tak si ukážeme, jak to dopadlo a jestli to vůbec funguje. Takže hamak vypadá takhle. To klasická hamaka bez rozpěr. Bez moskytiéry. Teď vám ukážu, jak jsem postupoval. Použil jsem, tak si utáhnu. Tak. Použil jsem zákopovou plachtu britské armády, což je takovýhle ripstop materiál. Taková šťákovina. Využil jsem to z toho, že to je z ripstopu, takže když ji trhnu, tak se dál trhat nebude a můžu ji pak využít ještě na něco jiného. Takový slabonky. To je stejně jako hamaka.eu. V té jsem ležel a za ty prachy bych za to nedal. Kolik stojí na internetu, udál jsem si sám svojí. Dal jsem konec celty a udál jsem tam uzel klasický. Tím jsem prohlík pro vás. 5mm, který mě udrží samozřejmě. A ještě jsem takhle celý obmotal a udál tam nějaký uzlík, aby to drželo. Tak, to mám ten pro vás, tady mám smyčku. Utahovací, jestli to můžu povolit. Teď mi to zrovna nejde jednou rukou, jo, jde. No, povolím to a můžu si to štelovat dolů, nahoru, po stromě, jak budu potřebovat. Musím to zase utáhnout. To bylo. Tam nějaká smyčka, vypadá to takovou jednoduchou, bude to rychle zvládat, tady zatáhnu, očko vyletí, hamak a spadne a zvalím to a jdu. To samé je na druhé straně, tady taký uzlík provlečený pro vás a zamotaný, ten samý uzlík je tady. Ještě jak můžete vidět, mi přebejvá hodně lana na obou stranách, tak. Že si myslím, že to asi ještě zkrátím, alebo to nechám. To se to pak hodí zase, kdybych chtěl tábořit třeba mezi většíma stromama. Teď se do toho pokusím vlíst, tak abych to mohl zároveň i točit. Ale zase do toho úplně nádherně, dal jsem si to schválně takhle úplně až, skoro až k zemi, protože to nemám rád moc vysoko a navíc ta leta. Nevím čím to, jestli to tím, že to není ze sítě, ale když jsem si ji natáhnul vysoko, takhle, tak jsem do ní prostě nemohl líst, jsem taky trošku větší chlap, ale to nevadí. Tak, dal jsem si ji takhle dolů, si ji budu muset nějak s jednou rukou odevřít a takhle to vypadá, když ji takhle roztáhnu, tak je velice prostorná a když si do ní sednu, tady odtáď, jak ukazuju prstem, si celý můžu krásně natáhnout a bude mi to chránit i hlavu. A to si teďka ukážeme. Já do ní zasednu, sednu si úplně skoro až na kraj. Tak. Teďka, jestli to bude vidět na kameře, bych měl být chráněný třeba v zimě před větrem nebo nějaký vojenský operaci. Maskovaný před ostatníma vojákama. Aspoň trošku, jo, částečně můžu dát nějaký přehoz. Ale o to nám nejde teďka, o to vojenství. Už jsem říkal, je to z ripstopu, je to asi je to vidět, je to průhledný materiál, ale pevný jak sviň. Měl by prý vydržet i zatížení Land Rovera, když je napnutá ta celta, jo. V tomu moc nevěřím, ale dejme tomu. Takhle se v tom sedí výborně a nějaký odpočinek je to úplně ideální. Lepší než hamak. Ještě bych řekl tý hamace, jestli je lepší tadle, nebo ta síťovaná. Za sebe můžu říct, že má asi určitě pravdu Petr Beran, protože tady ta látková hamaka je hodně lepší než ta síťovaná, ale pokud se nevěnujete outdooru nebo jakým zálesáctví ve velký míře, tak je v podstatě zbytečný utrácet 900 za tu hamaku.